Ahoj, je 25. července a toto je 28. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Opět, skoro po měsíci, jsem tu zpět s přehledem toho, co se podařilo a co ne. Zveřejnil jsem další 3 balíčky ze svého šuplíku a z toho mám obrovskou radost. Konečně na světě sada obecných nástrojů, včetně mechanismů pro práci s datem a časem ve formátu ISO 8601. Jedná se o velmi rozšířený standard, který se stejně tak často používá špatně. Už ale nemusí. Hlavem rozšířená sada pro práci s jednotkovými testy, která řeší mnohé dosavadní nedostatky a díky které jsou všechny kódy značky Intellity v té nejvyšší kvalitě. A ještě jedna drobná radost, která nemá ve světě PHP obdoby, ale pro tento videoblok je příliš technická. Domocnil jsem Continuous Integration, díky kterému se při každém nahrání balíčku na internet provede kvalitativní kontrola, v jejímž výsledku se lze dozvědět ze záhlaví informační stránky. Rozpracoval jsem další 3 balíčky, které půjdou ven společně a už teď se moc těším. Konečně totiž bude existovat veřejně náhrada za jeden starý balíček od Jakuba Kulhana, kterého tímto zdravím. Chystám se potkat s dávným kamarádem a probrat potenciální spolupráci. On má skvělý projekt a já mohu nabídnout volné ruce, znalost PHP a třeba trochu zkušeností. Když to dobře vyjde, věřím, že se o to s vámi budu moct podělit. Posledního videa uteklo hodně času a já si říkal, jak se projekt posouvá pomalu a jak mi to nejde dost od ruky. Když ale dávám dohromady tento přehled, nestačím se divit a to neříkám úplně všechno. Máte rozpracovaný také velký projekt a zdá se vám, že to jde pomalu? Nebo jen máte pocit, že toho tolik nezvládáte? Zkuste si taky takové cvičení a třeba budete překvapení. A nebo se mi ozvěte a zkusíme společně najít více času. V té době vám přeju, jak se vám dobře daří. Děkuji, že mě sledujete a podporujete a ahoj.